Tak jsme teplotu vyměnili za rýmu, viď? No, nechceme papat. Papka, Jářko, dívej. Mňam, mňam. Mňam, papi. Mňam, Nehož to na zem. Ale vy máte tak krásný outfit sladěný z Pepka. Košte, mikínka, vinová barva. A co máte ještě? Co máte ještě? Ale takový úplně stejný zateplený leginy s ježičkama, jo. A tlapkový ponožky, no tedy, tedy. No krása. No. My teďka jdeme zkusit, jestli se to vejde ten dárek pro tu holčičku do téhle tašky. A už se pomalu oblíkáme, viď? Natálka, že? Jo, Natálka. No, Natálka slaví. A vešlo se to tam parádně. A dneska jedeme autem, protože prší. No, my jsme se zrovna vrátili od pana doktora, viď? Udělal ti pichy, pichy, to bylo pláče. Jenom šoplík vyletěl, viď? Teď zítra budou výsledky, tak uvidíme, co za léky ti to vydat na ty teplotky, které furt nechcou ustoupit. Tak se to bude dobrý, viď? Tak jo, tak jdeme hají, jo? Tak, mám ještě na snídaní. Můžeme ještě uvolat, tak jdeme si to dát. Tak už jsme předali kamarádce věci pro holčičku. Miška už konečně usla, chuďátku zasměla 38,5. Takže si dostala Panadol sirup. Zatím teda žádné prášky nemáme od doktora. To budeme vědět až zítra po výsledcích a ve čtvrtek po výsledcích. Takže doufám, že pak už dostaneme něco, co nám uleví, protože 14 dní v kuse horečkovat to taky není dobrý. A navíc ty sirupy a různý ty preparáty, jako to musí dávat těm ledvinám a všechno zabrat. Takže doufám, že už bude cajk, no má zvýšený polohu, protože má strašně hustý hleny v nose, takže má zvýšenou polohu a konečně nám pusla. Je sice kolik bude 12, ale takoho si dá oběd až pustí. Sice máme horko těžko co do ní dostat, ale tak snad risotto by jí mohlo chutnat. A když ne, tak tam máme ještě fazolový guláš. Tak uvidíme, co jí bude chutnat lépe. Tak zatím papa. Tak, uděláme si kávičku a pustíme si. Máte doma uklizenou. Tak co, dobrý. Tak, většinou to rozstřídím na dětské a naše, protože upřímně naše chci mít rychle za sebou, protože mě ještě tak jako nebaví, jak ty dětské věci žehlit. To je taková jako ta rychlovka, že je to maličké, hezky se to jde na to prkno a ty naše jsou taková větší otrava, že to vždycky rozstřídím. Naše a Olek. Tak, jsou teda holky. Tak, pak ještě tady mám v sušičce, to vytáhnu. Jde ven, holky moje. Tak, a zase třídím. Chlupaté věci, které se můžou poskládat hned. A nemusí se žehlit, takže svetry, mikiny a tak dále. Svetr. Vypadáte.
poslední věc je tady. Tak. Dobře. Čačí rukavička, že? Tak máme druhou. Ráno mezi ponožky. Tak, lupatá věc sem. Mikina sem. Lupatá věc sem. Ponožka tam. Cukrovičko od druhé babičky dorazilo. Ježiš, ten hříbeček, ten je nádherný. Podkovička, pak jsou tam ještě ty rohlíčky. Koukám, ještě nějaký linecký. A prasátko, podívejte. Ježiš, to je úžasné. A tady máme taky nějaký, počkejte, to je dobře. A pak ještě takové. Stromeček. Takový krásný se sobíkem. Pak čokoládové. Nádhera. Děkujeme.